Hej, tady jsi něco přešel. Vrať se. To je robotina. Babčo, židek. Můj? Barčo nezastal. Ale další pornokazeta asi díl 3 a 4. A další foťák. Dostane chleba do Říma. Martine, já jsem tak rád, že spolu zase hrajeme. Já taky. Nejsi úžasné. A já tak říct nemůžu. Užij si to. Letí za tebou. Tak asi všechno? Jej. Level 2 is complete. Chcete sílu? Máme zbraň? Ta není moc dobrá teda. No to není, jo. Zase tam... Nespolehlivá. No, to spíš. A, tak to už nevidne. Podíval bych se spíš na granáty, jestli nejsou. Co? No. Pardon, já jsem zakopl. Jsem trošku zakopl, no. A zapl jsem Ečko. Počkej, my jsme vzali nějaký HPčka. To netuším, potřebuješ? A no, jako jo. Kdo chce double jump? Si ho vezmu. Zajímavý. Co to máš? Jo, tak nepotřebuju HPčku. Jsi byl doplněn, kousla jenom jednou. Vedle. Já jsem se nechtěl trefit. Ale vypadalo to tak. Blop. Jsem tu. Ano. Pojď tady. Vážně. Tu nic není. Ani v trezoru. Tady už někdo byl. No fakt, že jo? Fakt, že tu nic není. Ne, tady je. Aspoň něco. 600. Ne, 900. 69 nebo 96?
Cink, cink. A, tink, tink. Hm. Šicí stroj. Tu jest teleskop. Pícký. Dalekohled. Bacha, jsou dalekohled od Jacka Sparrowa. Cink, cink, uhni. Ne. Barča je dole. Jo? Bober. Kurva, bober. A cinkačka bude za chvilku cinkat po třetí. To nevadí. A je tady mimozemšťan. A kurde. Máš ten granát? Tohle. No jako mám, no. Myslím, že ho nezabije, ale. He? Kam šel? Teleportoval se na svoji mothership. Aha. Tore, přítel. E.T. vole domů. Bober. Aha, vidím. Ten nehlíže, ten seká. Jde sem? Nevím. Nevidím. Bacha. Jde sem. A je za ním mimoň. Jsou za sebou. Ty vole, naagrovat tu bobrini a aby sundala toho mimoně, to by bylo. Tak co? Tak kde pak ležíš, Barčo? Ozví se. Barčo, dej Ečko a vozí se. Už je tady. Už tady chodí. Živá a zdravá. Aha, já myslím, že mi psala jako... Dobře. Byl jsem... Cítil jsem být trošku vojebán. A já to myslela dobře, že tě informuju. Jezdíš A jo, si, pohodě. můžeš mě příště dát trošku vazeliny, než mě zase vojebou! Ještě protiší.
Prasklý hrníček. Mám taky Až koníčko. nahoře je co? Máme tady kostru. Chcípnul tu pes. Přirostlej pes. Jo. Tady je prstínek. To stejně asi přijde tady do tohohle. Jej. To už bylo. A hodiny. Jo, kolik hodin? Hm. Čas Řekni sám. čas točit, ne? Jej. Oni se zasekli, tak nic. Je. Krátká pauza, já se tady schovám. To se pokusím odvíct, jo? Jdeme chceš to odvíct, jo? No, se o to pokusím. A ty blbečku! Jak je hryznu. Tak, Au, ještě mám tak 10 minut. ty se to lekla? No ty jsi blbej. Jsi jaký... Na mě koudila. Co se tu děje? Ale víš co, by si mi... Mohl něco donést. Hmm. Kam jdeš, Barčo? Pryč. Pejď. Mám si měla infarkt. Jdem to zkusit dát tam na ten extrakt. Ty hodiny, anebo toho psa? No, obojí. S těma hodinama asi to bude jednodušší. Bacha, padej. Chytě jsem dveře, Ty myslím. jak... Jako původně byl plán mě zhodit, ale nestihl jsem je chytit. Dobře, děkuji, Tome. Počkej, nesu náklad. Počkej, rovně. Kam teď? Rovno? Rovno. Ale do těch dveří. No jasné, ale ty jsi tam bez... Au! To bylo, jak ty dveří skla. Hej, běž! To není fér! To není fér, já nic nedělám. Ale to je... Ty jsi to šprajc. Než prajc. Ty musíš nahoru. Nahoru. Vidíš to? Z toho kostora to bude větší prdel. To rozbijeme hnedka v prvních dveřích. Oj. Dobrý, já jsem to nepočítal. Já jsem nečekal, že tam bude 14 000. A ono to má 20. Žiješ? Jo, žiješ, což v pohodě. Pod stolem. A trochu ti to dá damage. Dech mě. Kolik ti to ubralo? Pod stolem. Paďoch. Páďo. Takže i pod stolem Páďo. Myslím, že ti to dělá, když ti to marskne. Ty už to táhneš sám. Jo. Fofatrně. No tak vám to, pánové, milé rada přenechám. Nech to. Takže to chtěl všechno za osa. Já tady, jak je ta knihovna, tak budu potřebovat pomoc do zatáčky, ale... Stop. Můžeš mi to tam... Jo, přesně tak.
Super. Zasekl jsem Dobře, se. tak já už pomalu půjdu. Hledám dveře, dobrý, mám je. Jsi zasekli vozík, tak? Dobrý, já si to najdu, tu cestu. Tak, můžem? Počkej, jsou tady ještě ty hodiny. Ty tam potom narvem. Tak počkej, já jenom... Ty potom já jenom- já je potom zvednu, hodíme na štorc. Dobře, tak jo, tak můžem. Šup. Tak na to ser. Ser na to. To je jenom 19 000, nebo kolik to bylo. Tady za dveřma je nějaký předmět. Co tam nechal? Je tu až moc velký klid. Marča, no hele, je tam mimoň. Marča na něho má nějaký štěstí. Pryč. Jde sem. No, jde sem. Letí sem. Marčo! To nezní dobře. Bacha. Jo. Přežil jsem. A Peťa? Řekl bych, že nepřežil. Nepřežil? Ne, přežil tam, někde tam určitě je schovaný. Já jsem ho tam trochu zachránil, že jsem odlákal bobriní, ale šlo to všechno za ním. Potom. Já tady je. Tak co? Už jsi to z bobriní? A nebo... Já jsem tam měl všechno. Mimo No já taky. já jsem trochu nagroval tu bobriní. No my Ten tvůj chlap, ten ti zas dal co? Jo. Co ti vlastně proved? On má stačí rád- jenom asi promluvit ze zadu. Ne, on mě normálně bafl ze zadu, že mě normálně i za boky chytl. Potvorák. Dobrý, tak to se těším na záznam. Si budu na břicho popadat. To není žádná ta. Žádná práce, jenom... Ale sbíráme dopředu. Krystaly. To máme nazbíraný, jo? Bradavice. Já si vezmu HPčko, dovolím. Marčo, tam máš speed. Ne, budeš mít 60. Děkuji. Vedle, netrefil. Bradavice. Yes! Radostí. Uví. Leviosa. O cože tu bude ta hrušna? Mám tu vočátku. Hádej, kdo je na mě naagrovaný. A zrovna nemám rozjetý úplně ran, kde by jsem se mohl nějak bránit.
Je to taky na piču, no. Můžeš jenom Já utíkat. dolů nechci. Já dolů Dobré, no. nepůjdu. Tak já počkám, až přijde. Vylezu si nahoru. Je tady. Je tady. Je tady. Kurva, já- A už mě vidí. Už mě vidí. A ještě se tady šášula. No, tak se zaměří na někoho jinýho. A co já ti to hodím na hlavu. Fuhu. Au. No, děkuju. Je namířená na Fuj, tebe? tak se- Ne. No, máš to tady za tebou. Dobrý, dobrý. A Kdo? Co to děláte? Postupně. Postupně, ne! Ludry. Necháš to? Ty už to tu prolejzáš. No, šmejdím, ale nic tady nevidím. A ještě mi pípají hranolky, že už jsou asi hotové. jak dlouho se dělal? 40 minut. To jako jak děláš hranolky? No pomalý, já nespěchám. Hele, kamoška přišla. Jo? A je naagrovaná na mě. A bude útočit i na mě, když budu poblíž? A už zase ne. Já tady táhnu totiž tu kostku, nechce se mi zrovna přerušovat to přesun. Kostka ve skluzu. A moc neklouže. Pojď, jsme skoro tam. Pojď, baby. Je naagrovaná na mne. No prd. Máš smůlu, baby. Sem ti nedošáneš. Já musím chvilku odskočit. To se mi nedáří na tu správnou konzistenci té hranolky udělat. Bo jsou furt měkké. Kde má Agra? Zatím nikdo, jestli zdrhla. Jestli... no, zdrhla ode mě, no. Tak pojď, vezmeme ten prst, ne? No jo, a počkej, jdeme ho k tomu, co je tady ten extrakt. Jak jde. Za náma. Vadí nám vozík. Počkej, já se to přechytím, no. Ježiš, to je těžké jak. Jdeme dobře, že jo? Jo, jo. Tak je to Hulkův prst, co chceš? Ale chtěl bych vidět toho Já potvorák. myslím, že od Frankensteina. Taky možnost, ale to je nějaký přerostlý Franka.
Nějaký přerostlý Frantík. To už musel si do toho kopnout. Trošku jo. Někdy je třeba to pořádně nakopnout. Se velice omlouvám, ale už jsem musel. Ty brzo si to je. Co? Co tu máš? Chrlič. No. Něco jako Dáme chrlič. to zase k tam tomu? Jestli to tam odnesem. Počkej. No teda. Bácha, za tebou jsem blíže. Dáme to k tomu prvnímu. Ten je tady hned? Jo, jenom rovně. To už to nemá cenu, ne? No pojď, ty prosím tě nemá cenu. Tyž to vláčíš jak? Pytel brambor. Říkal jsem, nemá to cenu. Já se na to vyseru. Au. Já za nic nemůžu. Kurňa fix. Za chvilku Senky přijde. Jen vám chci říct, že je na mě naagrovaná. Dobře. Už jdeš? Jo, už je tady. Běž dál od ní. Dobrý, šla pryč. Ne. Jdem se zahoubičkovat. Já, Barčo, to je v tvojí barvě. Nechci, děkuju. Ale to je tvoje, to jsi ztratila. Nestratila. Ale jo. Běž, než tě švihnu. Ještě by tam mělo něco být. Schovej se. Už? Je to pod tebou. Pičo, co to bylo? Jsem se vám posral. Co to bouchlo? Co to po ní střílelo? What?
Jde po mně. Haló. Na koho? Na nás ne. Momentálně na nikoho. Já jsem jí potkal po cestě. Byla nasraná. Ani no. Tak co, svrknem to? Já si potkal zrovna tady. V dobrý náladě. Dobrý. No. $50 litrů. Už nenahrávám, mám plný storage. Na to, abys nahrával, bys musel mít externí. Co? Na to, abys nahrával, bys musel mít externí. Mám externí ten terabajťák. No to je mi škoda na to nahrávat. To je málo. Jako když nahraješ, potom to nastříháš, rovnou to pošleš na YouTube, to jako je to jednoduchý, že jo? Já to mám záznam připravený o jako dobí na nový rok. Takže to mám, někdy chystám si materiál a potom budu prostě jen stříhat. Ještě nemám ani udělaný intro. Počkejte, počkejte.
Jo! Dobrý, dobrý, zachránili jsme to. Ne, dobré, můžete to tam. Bo tam svítilo zeleným, seš tam je šťálek a ono to svítilo skrz to. Jo, jasně. Jo, rozumím. Je na mě. To Jo, znamená, že já si tady vylezu a chvilku počkám. jo, jde odsud. Nazar, nečekal jsem tě tu. Jej. Už je tady. Jo, kouká na mě. To je toho víc. Jo. Jo, nelíbí se mi, že se rovnou u naší postele. I trpaslíci jdou na něj. Jdem. Je tento furt tady. Au. Pozor za tebou. Jau. Přišlápl mi nohu. Pojď. Já jsem si musela smát, bo přišel chlap a já jsem si už všimla, že mi nestačí vlekat. Je na mě naagrovaná. Moc neutečem.